Krvácení většího rozsahu vždy představuje přímé ohrožení života, protože hrozí riziko vykrvácení. Při poskytování první pomoci u velkého zevního krvácení, zejména tepenného, nejprve stlačíme krvácející ránu rukou a poté přiložíme tlakový polštářek. Tlakový polštářek z kapesníku, mulu nebo jakéhokoliv kousku tkaniny pevně přitiskneme k ráně a tlak stále udržujeme. Jestliže krev prosakuje, přiložíme další tlakový polštářek. Přikládáme tolik tlakových vrstev, kolik je třeba k zastavení krvácení. Poté ránu s tlakovou vrstvou ovážeme mulem. Při větším krvácení bývá postižený bledý a spocený, v závislosti na velikosti krevní ztráty kolabuje a může dojít až ke ztrátě vědomí. Během obvazování proto držíme končetinu zdviženou nad úroveň srdce, abychom co nejvíce snížili rozsah krevní ztráty. I v případě velkého krvácení stahujeme končetinu jen natolik, abychom zachovali průtok krve v poraněné části těla.